Opakování učiva, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte číselnou řadu. Pustíme se do první číselné řady. Začíná 19 a končí 15. Podívám se na číselnou osu. Jakže to bylo? Začalo to 19, končilo to 15, takže to jde od většího čísla k menšímu. Tak se vrátíme a jdeme na to. Takže 19, co předchází 19, 18, ještě o jednu menší je, ano, správně, 17, a mezi 17 a 15 je 16. Výborně, podíváme se na druhou číselnou řadu. 13 až do. 16. Takže to je od menšího k většímu, ale tady ještě jedno předcházející číslo, takže těsně před 13 je. Výborně říkáte to správně, 12. A za 13 pokračujeme. 14, 15, 16. Já vždycky chvíli počkám, než to řeknete tak. A poslední, kterou si zkusíme: 15 14 to jde také z kopce dolů, takže o jedno větší bude 16 a ještě větší o jednu 17, 17, 16, 15, 14 a nejmenší z těchto čísel 13. Pro jistotu. Ano, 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 výborně. Já si myslím, že další číselné řady jsou pro vás hračka.